Je to čas, kdy pracujeme každý za sebe, ale zároveň jeden tam je důležitý pro všechny a každý druhý je důležitý pro mě. Je to vlastně doba, kdy cítíme, že se potřebujeme otevřít jeden druhému. Že to není o oddělenosti a o duchovním zestupu někde v ústraní, ale že to je o tom, jak se spojit, jaký formy spolupráce objevit, jak se domluvit, jak se nezabít u toho. A tohle je veliká výzva. Protože na to, aby jsme se domluvili, potřebujeme být prvně jako hluboce sobečtí. Hluboce sebestřední. Aby jsme věděli, kde jsme, kde stojíme a kdo jsme. A teprve to, když jako se zahlídnu, když si uvědomím, že tohle mě jde a tohle mě nejde, tak se můžu s někým dalším bavit o spolupráci. Protože vím, co si přeji a co mě dělá dobře. A už se nenechám vlastně nikým dalším zotročit a znásilnit k něčemu. Být jako někdo druhý, kdo se mně líbí. Dělat věci takové, protože vynášejí hodně peněz. Být jako něco, i když to nejsem já. Ta doba je teď. A nejlíp se nám to všem najde v tichu. To ticho toho srdce se špatně hledá. Je to něco, co z téhle společnosti odešlo. Odešel prostor. Prostor, kde jste v klidu, jste v tichu. Kde vás nikdo neruší. Zmizly svatyně, zbyly jenom kostely. Zmizly místa v přírodě, kde se rozjímalo a spojovalo se s vědomím nebes a s vědomím matky, země, kde jsme napřímo hovořili. Kde jsme opravdu cítili, že ten hlas mluví uvnitř nás. Že nejsme blázni, ale že je to to spojení, je to ta jednota, která hovoří v ten čas ticha uvnitř nás. A kdyby nás toto naučili, kdyby jsme se toto učili, jakože znovu začínáme, tak by nikdo nebyl šílený na tomhle světě. Nikdo by nikoho nezabil. Protože by si to nikdo nedovolil vůči druhým. Čili ta cesta je k sobě. A z toho k sobě je to teprve cesta k druhému. Ale opravdu tak, jak miluju sebe, tak dokážu milovat toho druhého. Tak, jak se sobě naslouchám, dokážu naslouchat tomu druhému. A ten největší dar, jaký můžu dát sebe. Já nedávám svoje dovednosti, já nedávám svoje znalosti. Já dávám sebe. Jako lidskou dovednost sebe. Jako člověka. A v tom je upřímnost. Protože upřímnost je odvážná. Když jste upřímní, můžete čekat facku za fackou. A my, když jsme jeli semka v autě a měli jsme spoustu debat v autě, tak můj muž říkal jednu úžasnou věc. Prostě nech se fackovat. Je to to, když dostaneš ránu, nastav druhou tvář. Nech se fackovat, protože pak už ti bude jedno, kdo ti dá další. Už to nebudeš řešit. A pak zjistíš, že už není, kdo by ti dal. Už není nikdo, kdo by ti dal. A já jsem to v ten moment vlastně pochopila, tady tuhle větu úžasnou. Že to je o tom. V každé části mýho života, že je to o tom. Že to prostě skončí. Až se mě to už nebude týkat. Ale pokud se mě to dotýká, pokud mě to bolí, pokud mě to zraňuje, pokud to řeším, potřebuji v tom dál pokračovat. A pak to pomine, přejde a vy hluboce vydechnete. Ulevíme si a uvidíme ten svět úplně jinak. Jinýma očima, radostněji a zjistíme, že buď budeme truchlit, anebo se rozhodneme se radovat. Je to jenom v tom, že se rozhodnu vidět to dobrý. Podívat se na lidi jinak, jinýma očima. A uvidím zázrak v ten moment, protože já jsem se tak rozhodla. A rozhodla jsem se proto,
že se chci milovat, že se nechci už zraňovat a že si potřebuji odpočinout.